u dalšího videa. Dneska máme tady další díl. Minule se to nedodělal, pardon. Ale dneska pokusíme se nějak to udělat. Ty nemluv. Jestli mi zásneš, prosím. Aby to pro mě bylo více hororové. Tak jestli se vám tohle bude video další díl líbit, dávejte like, odběr. První díl jsme už dodělali, takže jdeme na ten další. Tady udělal jsem to video, že se to ještě nedodělalo. Můžeme jít na to. Už to znáte. Klasicky tím stylem. Hezky tady začneme, kurva. Nemusím mapy. Vememe si mapu a to je exit, jo, vlastně, jo. No, my jsme teďka tady, takže my musíme kontrolovat, jestli tady vůbec něco dělá. To v té bedně je bez tak na stranu, protože to je nějaká... Nech mě bejt! A ne takhle po začátku. No, nevím, kam mám jít jako první, takže půjdeme to jako první tu. Kniha nikde. To by mohla být další kniha. Kniho? Kde jsi? Nechci, aby mě chytli ty parchanty. Aha. Potřebujeme klíč. To se strašně tak blbne. Normálně... To je zachodzé. Tady musím mít už někde na mě. To fakt jako sám. Tak. My jsme teďka. A máme tady knížku. Hele, no. Je tam ta svině! Proč mě nenecháš? A zátěk ty ho nenecháš. Na stranu. No, mimochodem nic tu. Proč tady nemá dveře? To už jsem zjistil jedno videu, proč to tady nejsou dveře. Tady jsem byl už, ne? Tady ta kniha žádná nebyla. Tady jsme nebyli teďka. A teďka tu můžeme zjistit podle. Dveří, nic, není o tom, je, není, je. Je. Nevím, kde jsme nebyli, takže se musíme otočit. Já jsem někoho slyšel. To je fakt nechutné, když slyším takové. Máme to ani popsat, jako. Vy slyšíte chození, OK. Kde jsou ty závěry? Tady někoho slyší chodit! Ty pip! Nech mě! To piči, já jsem tak chcípnul, vole! Slendrina hned! Teď se pičovala. Co to bylo? Veliká hlava. Jdeme pásnout.
ještě nebyli, vole. Bych šel teďka rovně na chvilku, protože to všechno musíme obejít. Ty rozhodíš se na stranu. Ovna. Připomínám, že jsem tady... knížky. A někde klíče. Ajajaj! Já se salek. Hej! Nezdělej se ty si. Tam to právě. Přijde tady otevřeno. Jo, po... Jsem nemocný lidi, pardon. Proč jsou tady já zavřené? Takže pohoda. My jsme byli snad. Tady jsme teďka. Tady je fakt mega veliká. Jsme byli snad. Ne, nebyli. Tu nebyli. O, klíč. Já ho zaslyším. Jste zasrali pavu tady prostě chodí. Oj! Nech mě! Už jsem lekla. Nic. Tady? Tak to tak vždy. Tak já nechápu jednu věc a tady už... Já jako... Kde jsme ještě nebyli? Tady. Tady jsme už byli, tu jsme byli. Tady Jo, jsme byli. Já si ho podívám, svině. Taky. Mamka se spotí. A já se podím celý! Nepravda.
Máš tu mapu. Jedu podle mapy. Takže Hovno. To. Nech mě. Pavel. No to se teďka objíždíme. My jsme to jako teďka... Kniha další, konečně. Klíček. Klíček nemám. Máš, kurva, to je paráda. Počkej, to jsme ještě nebyli. Já jsem to... Já jsem skočila. Skočila, tak make. Když jsme nebyli, že jsme tady nebyli. Super. O, klíč! Že ještě jeden klíček. Jeden klíček. A hovno tu je! Tak kolik? Ty. Já nevím, kde jsme nebyli ještě. Tady. Kde vůbec na to? Teď? Jsme tady. Jo, jdeme dobře. Teď tady. A tu jsou dobře. A je to do piči. Tato čusáček. Teď jsme přišli asi o tady tu. No zase vracím zpátky. Ne. Ona tady musí být! Ta debilní babizna! Svině! Kam mám jít? Tak zkusíme jít. Ona ti zebrala ten klíč. Tepe! Nezavírej se. Nebyli jsme. Co ti jako říká, že nemáš mluvit? Mluvila s mamkou snad, ne? Piče.
To je vrací. To je velký to, ne? Ty vole! Jsi zase lekl, ty vole. Já nebo ona? Asi já. Kniha, vole! Nic nejde. Já tam vidím Slendrinu. A já taky. Ale problém. Kde jsme nebyli, ale já už fakt jako... Tady. Tady už jsme měli. Tu jsme nebyli asi. Nebyli. Nebyli. To je moc takové veliké, že já nevím, co chodí a tam. Tak je to slyšet, víš, že to je jenom hra. Klíč máme. Jo, ale já jsem tady opřená ta knížka. Já jsem bývala opřená. Počkej, tak jdeme do další místnosti. Ta babi na to bez tak musela někdo schovat. Máme 7, ještě poslední a zdráme. Máme to bude ještě hrát? No, kde by teďka mohla být, ale... My máme klíč vlastně. Takže teďka musíme najít zavřené dveře. Kde byly ty dveře zavřené? Tady. Ty u mě chodí samo. Jdeme zpátky. Já nevím, kam mám jít. Máme 7 z 8. Musíme najít poslední. Dáme do píči. Když to není, tak to nebude, tak já už fakt nevím. Tady budu bez toho zavřené. Ne. No, tak já nevím. Zbytečně jsem to otevíral, ale... Můžu se podnout? Ne. Jo. Nebudeš sám. Aha, nebudeme úplně pryč. Tak já už jako nevím. To zase tady budeme hledat jako kretén. Si až píču teďka znamená, že to budu tady hledat jak kretén. Aha, ale tady to se bude... No, klíč. No. To je jenom
se to jenom tak prostě tady zavřel. Lidi, máme 7 z 8. Jo, Takže teď to je teďka jednoduchý. Na pivan. To ne. To napíne docela. My jsme na ty dveře tady byly ještě zamknuté. To nevím. Kde byly? Což je pavouka. Tady? No. Už jsme byli, ale asi se mi to... Tam bez toho tam... Tady zavírá. Se jenom lidi vysmrkám. Se prostě zasnu. Poslouchejte. Můžeme jít. Musíme jít. Ale kde to bylo? Nachytali. Nachytali mě. Já jsem měl na prdel. Já se vysmrkám. Já mám času dost. A ještě budu natočit třetí díl. To je zlo. Co si myslíš, že se budu tebe bát? Kurva, nerad. A pište mi fakt dolů koment. Kde to mám najít do hazu? Tady běží na rasistický bubec, ale už. Já už to chci pro boha dohrát. Haló, kde jsi? Ale já se budu... Ale já totiž nevím, kde ta kniha do pí. Já nechci teďka fakt lidi umřít. Lidi, co si myslíte, je to nafejkovaný nebo ne? Já si myslím, že ne, není to nafejkovaný. Nezavírej se! Afrika slyšel pavouka. Já tu nejsem. Klidně to budu natočit 40 minut. Pokud tady bude 3000 lajků a hodně odběratelů. Chcete mít další díl? Ale vy nechcete, takže můžete potom nasrat, ty vole. Všude nasráno. A když já chci najít... Je tady bez toho. No ano.
Kde je ten exit? Jsme kousek lidí. Tak já mám prosím, tady. Kamo, ale dělej, zdrhej. A naserte se tady. Já odcházím. Nazdar. Yes! A dohaj. Ještě budu pokračovat, nebo? Dohrali jsme to. Yes! Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte like. Míšo, ty nemluv. Pro mě to je už moc. Ještě chcete třetí díl, like, odběr. První je tady dohraný, druhý je taky tady ten dohraný. Pokud chcete další díl, třetí, like, odběr. Koment mi můžete napsat, jestli se vám to líbilo. Tak se mějte se krásně, ještě zvoneček mi dejte. A pro jistotu mi můžete dát všechno. Takže jestli se vám tohle video líbilo, like, odběr. Tak čau.